Na světě jsou mnohá království. A v jednom z nich žil princ Ludvík Otomar Karel XII. Zrozený z Nešeny. Ano, děti, byl to princ už poněkud přerostlý. A jeho matka ho nade všechno milovala. Co chtěl, to měl. Za celý svůj život ani jedinkrát neprošel zámeckou bránou mezi obyčejný lid. V den 39. narozenin řekl král, jako už tolikrát předtím. Myslím, že jsme ho trochu rozmazlili. Nemáš ten pocit, drahá? Ještě trošku čokoládky si poprosím. Už dost! Byl to takový princ mamánek. Radomile, nevíš, kde je Ludvíček? Jestli tomu dobře rozumím, tak tě tatík vykop z baráku.